Tradiční májová výstava vín, kterou pořádá Hustopický český zahrádkářský svaz, letos dovršila 55. ročník. Vinařská událost připadla na sobotu 5. května a pomyslně otevřela letní sezónu vinařských akcí v Hustopečích. No dneska je samozřejmě jako vždycky nachystaná sestava dobrých vín, převážně dobrých vín, jejich skoro 700. Na degustaci čekaly klasické odrůdy, jako jsou Riesling vlašský, Riesling krýnský, Veltlín zelený a Neuburg, ale i méně obvyklé. Je tady zastoupený od jednoho vinaře z Popic odrůda Vách, která byla vyšlechtěna na Slovensku. A určitě i v těch ostatních bílých a ostatních červených se něco najde. Je tu i zastoupený Alibernet, který sice už je trošku známý, ale není ještě tak rozšířený. To je vlastně barvířka, lidově řečeno. Degustační komise vybrala tento rok 5 šampionů. V letošním ročníku ovládli šampiony hustopečtí vinaři až na jednoho vinaře z Nikolčic, který vyhrál cenu místo starosty a cenu kvasinky vine za nejlepší veltlínské zelené, pan Jiří Dostal, tak nejlepší kolekci, stejně jako šampiona v merlotech v těch červených vín, získalo vinařství Jurák a syn a za nejlepší Riesling vlašský potom dostal cenu pan Libor Klein a nejlepší frankovku mělo vinařství Friedrich tady z Hustopeč. Návštěvníci i pořadatelé mají za sebou desítky májových oslav. Jak se během let proměnili? Tehdy bylo mnohem méně a méně vinařů a taky z menšího okolí se to třeba k nám dostávalo. Dneska jsou ta vína teda z větších vzdáleností. Změnilo se to, že tady je velký jako prostor, tam to bylo menším. A můj osobní názor je takový, že to bylo hodně pospolité, volnomyšlenkářské a lidem to tam chutnalo. Na návštěvníky narozené v roce 1963 čekalo překvapení. Letos máme ještě takovou jednu raritu, že kdo se dneska dožívá 50, nebo letos dožívá 55 let, tak jako je 55. výstava, tak má vstup zdarma. A jaké odrůdy si milovníci vína nenechali ujít? Já mám ráda frankovku teda, ale jinak říkám, když je kvalitní víno, tak jsou dobrá všechna. No. Na Palavu, máme rádi sladká vína. Příjemné zážitky s vínem umocňovala cymbálová muzika Majerán.